slušná. Docela pěkná zastávka uprostřed hluku křižovatek. Koho by napadlo, že zde v minulosti byla i trolejbusová smyčka. V dnešní době to ani není poznat. Trolejbusové sloupy byly odstraněny okolo roku 2005, ale pár indicí tu zůstalo dodnes. Například záliv nástupní zastávky, který dnes používají auta k parkování. Po ukončení provozu trolejbusu zde ještě nějakou dobu končily autobusy. Ovšem definitivní konec této konečné nastal po otevření stanice metra Strašnická asi o 400 metrů dál. Trať dále vedla po ulici Ruská kolem Vinohradské nemocnice a Státního ústavu pro kontrolu léčiv ke křižovatce s ulicemi Bělocerkevská a Benešovská. Ano, i zde byla smyčka s názvem Zdravotní ústav. Tato byla v provozu jen necelé 2 roky. Zrušená byla spolu s prodloužením trati do Strašnic. Dnes se zde stále nachází betonový blok, na kterém se čekalo na trolejbus. Dříve zde bylo i zábradlí a označník. Cestou z kopce dolů se na ulici Bělocerkevská testovaly pružné převěsy trolejí. Některé lampy jsou tak opatřeny prstenci, ke kterým byly upevňovány příčné převěsy. O něco níž na křižovatce s ulicí Čeliabinská se nacházela přejezdová smyčka. Bohužel v roce 2012 zde probíhala rekonstrukce, při které byl zelený pás prodloužen na úkor právě té původní smyčky. Její původní umístění je tak patrné pouze díky provizorním obrubníkům. A nyní se dostáváme ke stadionu pražského zábradlí a železniční stanici Praha 1. Vzhledem k výstavbě této silnice a celkové rekonstrukce trati byl železniční most nahrazen novým. A tím pádem i ty sloupy po trolovém vedení, které přetrvávaly, zmizely. Hned za mostem na Vršovické straně se nacházelo největší trolejbusové stoupání v Praze. 12,3% na 17-metrovém úseku. To muselo být velice záživné v zimě, když mrzlo a nasněžilo. A závěrem se dostáváme k trolejbusové vozovně Michle, dnešní garáži Pršovice, kde jsou stále ještě nějaké pozůstatky po trolejbusovém provoze. Jedním z nich je například tento výřez u vjezdové brány. A nám už nezbývá, než doufat, že se sem trolejbusy brzy vrátí.